Já přivítám rovnou dalšího řečníka, je jím Ondřej Neumayer, který se zaměřuje na problematiku účelného využívání digitálních technologií ve vzdělávání. A myslím, že ten název vaší přednášky už naznačuje, o čem to bude. Na cestě digitálního vzdělávání, jak jsem se opět mýlil? Já, o čem budu hovořit, jsou trendy digitálního vzdělávání a to je někdy taková pěna dní. My všichni vnímáme, že digitální vzdělávání to je nějaká cesta, ale vlastně někdy není úplně jasná, ale je jasné, že je důležitá. Tak já budu hovořit o trendech, které nějakým způsobem zasahují do toho, jak ve školách pracujeme. Jsou to globální trendy, ale pokusím se je tady lokalizovat do toho našeho prostředí. Co je důležité, je, že ty trendy, vlastně co mají společného, je to, že přehodnocuje nejen to, co se učíme, ale také to, jak se to učíme. A rovnou pojďme k prvnímu trendu. Tím prvním trendem je takový, to vlastně není trend vzdělávání základních a středních škol, ale takové podívání se do toho, co se děje v tom vzdělávání dospělých na tom trhu práce, protože tam bychom měli se ho velmi bedlivě sledovat. Tato Global Sentiment Survey je výzkum každoročně zveřejňovaný, který ukazuje nejdůležitější trendy ve vzdělávání dospělých, čím se vzdělávání dospělých zabývá. Vidíte, že na prvním místě je reskilling, upskilling, já se k němu dostanu za chvíli, umělá inteligence, management talentů, analýza výukových výsledků. To jsou všechno věci, o kterých ve školách hovoříme a měli bychom vědět, že tohle je velmi důležité. Proč je to důležité, je možná vidět na tomhle snímku. Tohle je Světové ekonomické fórum, letošní studie, která říká, že 44%, téměř polovina všech dovedností, které má, řekněme, průměrný pracovník na pracovním trhu, se během následujících pěti let změní. Jo, to je neskutečně mnoho. A s tím měnícím se světem se právě často spojí dva pojmy upskilling a reskilling. Upskilling vlastně znamená, když se vzděláváme v oblasti toho našeho oboru a zlepšujeme svoje dovednosti, takže například v práci učitelů bychom mohli říct, že je to takováhle konference, nebo je to prostě ten systém DVPP dalšího vzdělávání. Zatímco reskilling je, když si osvojujeme takové dovednosti, kompetence, které nám umožní přechod k jinému druhu typu práce nebo do jiného oboru. V tom školství nebo vzdělávání můžeme říct, že by k tomu přirovnat třeba to doplňkové pedagogické studium, kdy člověk, který nebyl učitelem, se chce stát učitelem, tu DPSku vystuduje a vlastně přejde do učitelství a pak má možnost učit. Když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si vlastně uvědomil, že my totiž profese učitele je regulovaná, takže tady možná změny toho, že lidé přechází do jiných oborů, moc nevnímáme. Ale největší odbornice na umělou inteligenci ve vzdělávání má vystudovanou střední školu textilní a uměleckých řemesel. Největší odborník ve vzdělávání, kterého používáte a znáte ho z médií, je vystudovaný číšník. Takže a dneska jsou to špičkoví odborníci, říkám skutečně jedni z největších, s kterými my tady jako Národní pedagogický institut spolupracujeme. Co ten trend znamená pro nás ve školách? Podporovat schopnost učit se a celý život a být proaktivní. To jsou vlastně ty závěry, které bychom si z toho měli vzít. Není to nic objevného, to všichni známe. Další trend je informatické myšlení. To je to, co tady Jan Berky říkal, když jsme připravovali Maré revize, čili změnu rámcových vzdělávacích programů, do které se informatické myšlení dostalo, jeden z klíčových konceptů. Ten computational thinking, vlastně to je návod na mozek, tomu někdy říkáme. Má takové čtyři hlavní koncepty, můžete se o tom dočíst i víc, ale tyhle jsou takové nejdůležitější. První je dekompozice, to je, když máte nějaký problém a chcete ho řešit, tak ho rozložíte na méně jednodušších problémů, které jsou snáze i řešitelné. Abstrakce, když se podíváte na nějaký problém z jiného pohledu a možná se vám ukáže, jak ho rychle řešit. Zároveň to znamená v programování tu hromadnost, že vymyslíte nějaké řešení, které je pak použitelné na celou řadu dalších podobných úkolů.
pattern recognition, čili rozpoznávání vzorů, v tom je velmi dobrá umělá inteligence. No a poslední je tento algoritmus, algoritmické myšlení, čili schopnost dávat počítači instrukce krok za krokem. Čili to je taková podstata informatického myšlení, které patří do informatiky, ale vlastně patří kamkoliv, protože to není o tom, aby jsme měli na výstupu základních či středních škol programátory, to je výbava každého člověka. Vy to víte, takže jenom stručně máme nové RVP od roku 2021, které přináší na jedné straně informatiku s těmi čtyřmi tématy, které tam vidíte, na druhé straně klíčovou digitální kompetenci, která je vlastně úkolem všech učitelů rozvíjení v téhle oblasti těch žáků. Národní pedagogický institut má pro tuhle oblast obrovské množství podpory, míněno obrovské různé formáty. Najdete tam od prezenčních seminářů pro zborovny přes online webináře, krátké, dlouhé kurzy IT guru, kteří za vámi mohou přijít do školy a pomoct vám s digitální infrastrukturou, nebo krajské ICT koordinátory, ICT metodiky, kteří vám pomohou s tou metodickou částí, jak ty technologie zapojovat do výuky a tak dále. Obrovským tématem, který formoval tento rok, je umělá inteligence a ten bonmot, že letošní rok byl nejrychlejší desetiletí dosavadního vývoje AI, myslím, dobře vystihuje, co se tady vlastně dělo. Ono ani není tak důležité, co se dělo ve vzdělávání od minula do teď, ale co se bude dít od dneška do budoucna. Označení umělé inteligence inteligencí je problematické, protože to zavádí nás někam jako myšlením jinam. Ona to vlastně není inteligence, tak jak jsme na ní zvyklí. Inteligence je spojená s lidským, nebo s živočichy, s člověkem. A tohle, ta inteligence, o které hovoříme, aby se asi spíš měla jmenovat strojové učení, ale to je jenom jedna část té inteligence, takže to není úplně přesné, nebo umělá strojová inteligence. Zkrátka ten název není dobrý, ale s tím asi nic nenaděláme. Přijde mi dobrý takový příměr, že ta umělá inteligence je jakýsi Marťan z vesmíru, který k nám přistál, který rozumí nebo zná ta slova. Ta generativní umělá inteligence zná slova, ale nikoli jejich významy. A je dobré si to neustále jako opakovat a hlavně všechno, co nám říká, ověřovat a prověřovat. Někdo připodobňuje umělou inteligenci generativní k těm předchozím inovacím, jako byly chytré telefony, díky kterým jsme neustále připojeni a online, nebo sociálním sítím, díky kterým vlastně můžeme komunikovat s kýmkoliv a díky kterým se zároveň zvýšily dezinformace a manipulace. Je to otázka, teď to nejde ještě hodnotit, ale je jisté, že je to velmi, velmi průlomová věc, která bude formovat další snažení nebo další fungování společnosti. Ve školách jsou asi dnes nejznámější tyto tři chatboty, nebo chatboti, když je chceme v životném, čili nějaké nástroje pro komunikaci s umělou inteligencí, které opakují, nejsou založeni na znalostech, ale na principu pravděpodobnosti a předvídání. Vždycky je to potřeba po nich hodnotit. My jsme dělali šetření, které ještě není vyhodnoceno. Vlastně oslovili jsme všechny školy, máme 640 výsledků od 640 ředitelů základních a středních škol, základních škol a gymnázií. A vlastně ten druhý chatbot, to je to ChatGPT-4, tak ten používá 1% škol, protože je placený, ty ostatní jsou zadarmo. Tak to je první výsledek, já tam pak ještě ukážu další. Takovým příkladem pěkným, který ukazuje, jak je možné chatboty využít nebo umělou generativní inteligenci ve školách, je tady ten DigiHavel nebo digitální filozofové, kde se může škola přihlásit, respektive učitel tam může školu přihlásit. A potom vlastně ten robot byl vlastně přečetl všechny knihy o Václava Havla a zároveň se mu předložili vlastně jeho dopisy, jeho proslovy. A ti studenti tam mohou psát svoje dotazy a ten chatbot vám odpovídá, jako by to byl Václav Havel. Takže to je, myslím, velmi dobrá učební aktivita s tím, že oni, ten Honzatil, který zatím stojí, odpovědné občanství CZ, vlastně těch filozofů digitálních mají připravených více. Tohle jsou Word Cloud výsledky, jak se umělé inteligenci, co si o ní myslí učitelé, teď zprázdněn z jednoho workshopu, vidíte zvědavost, strach, úžas, obava, pomoc.
To šetření, o kterém jsem hovořil, teď průběžné výsledky, to je ono, tak zatím nejzajímavější koláč mě přišel tenhle, kdy 43% ředitelů říká, že zatím žádný přístup k umělé inteligenci ve škole nezvolili a 29% říká, že to do konce kalendářního roku plánují. Čili připravit nějaká opatření, doporučení, vzdělávání nebo třeba změnu školního řádu. To je, myslím, důležité, protože těch informací a znalostí, které je potřeba před tím, než se k tomu rozhodnete v té škole něco udělat, které musíte nastudovat, je poměrně hodně. Tohle jsou nějaké termíny, které by bylo dobré, kdyby učitelé věděli pro informované rozhodnutí, jak umělou inteligenci ve škole používat. Nebudu to číst, v řízení školy teď v tom říjnovém vyšel článek, který to přibližuje všechny ty termíny, je to takový slovníček. Pokud to shrnu, jaký potenciál má generativní umělá inteligence ve vzdělávání? Určitě personalizace výuky, k té se ještě pak vrátím, poskytování zpětné vazby přímo tomu žákovi, případně učiteli o tom žákovi, která může pomoct potom vlastně v nějaký další, možná i vzdělávací dráze toho žáka, ale prostě reflektovat to proces toho učení. Tvorba vzdělávacího obsahu učitelé často používají pro vytváření různých, jak výukových hodin, tak ověřování vědomostí, čili různých testů, kvízů a nikoli jenom ABCD, ale kdy může ten žák opravdu nad nějakým textem, který dostane, vlastně se vyjadřovat minimálně textově, ale dneska je to možné i do mikrofonu a vlastně i ta umělá inteligence, ten avatar s vámi může hovořit. No a samozřejmě nějaká automatizace činností těch rutinních, které může dělat místo učitele robot. Národní pedagogický institut před, respektive v tom přípravném týdnu v prázdninách zveřejnil sadu doporučení, kde právě z těchto bodů vychází a každá škola si je může rozpracovat do svého školního řádu. Jsou tedy na úrovni ředitele, ale zároveň jedna sada je pro učitele, jedna pro žáky a jedna pro rodiče. Tak, virtuální realita, to je téma velmi, velmi rozsáhlé. Já jsem se byl podívat, ale už je to 3 roky staré, v Plzni na pedagogické fakultě, kde vlastně mají takovouhle virtuální třídu, používají tam ty headsety a jako náhlavní soupravu s těmi brýlemi. A vlastně ty studenti sedí tady, to jsou studenti učitelství. A tamhle ten student, který tam má na sobě ten headset, tak vlastně je v tom virtuálním prostředí. A ty žáci, kteří jsou tamhle vpravo nahoře, to jsou avataři, tak ty na něj nějak reagují a on na ně. Třeba po něm, když jako dlouho nic nedělá, tak po něm hážou papír. Jo, smuchlej papír takhle hodí jako vlaštovku nebo kouli. Takže to může být vlastně příprava pedagogické praxe. Takhle to připadá jako divné, jo? Ale je to ten trend, kterým vzdělávání jde, protože vzdělávání nebude už jenom prezenční, bude čím dál víc virtuální. Samozřejmě tam nebudete mít avatary, i když ani to není jasné. Možná tam budou avataři, ale vy si budete myslet, že to jsou děti a bude to probíhat v online prostředí. Já říkám budoucí čas, ale takhle už významná část dětí v Americe, je to přes 2,5 milionu dětí, takhle studuje základní školu. Někdy se ten trend nazývá imerzivní interaktivní technologie, protože vás zcela pohltí. Jaké jsou možnosti využití simulace, virtuální prohlídky, nácvik specifických dovedností v technických školách, automobilních, lékařských, jazykové vzdělávání, interaktivní učebnice. Asi to všichni znáte, takže to není nic nového. Je tam obrovská soutěž o to, jaké ty headsety vlastně převládnou. Vpravo dole je nějaké takové inovativní prostředí, jak mohou moderní konference vypadat a probíhat, čili ty hybridní. Tohle je jeden z těch trendů, ve kterých jsem se mýlil. Já to řeknu na jednom snímku na konci. Metaverzum, nebo metaverse v angličtině, je to vlastně očekávaná další verze internetu, která je mnohem víc pohlcující a je trojrozměrná a ještě víc sociálně propojuje lidi. Jsem přesvědčen, že to bude zásadní průlom, ale zatím se nekoná. Ten letošní rok byl ve znamení umělé inteligence a kdo chce vidět, jak to funguje, pusťte si film Ready Player One, z toho je ten obrázek. Gamifikace ve vzdělávání, to je opět, oni jsou takové dva trendy, gamifikace a počítačové hry, nebo prostě hry ve vzdělávání, oboje je
Oboje je užitečné, oboje do vzdělávání patří, ale oboje má svoje hranice a limity. V gamifikaci je to vlastně používání herních prvků v neherním prostředí. Asi to známe z marketingu, ale používá se to samozřejmě i ve vzdělávání. Typicky je program Duolingo na výuku jazyků. Naopak u her ve vzdělávání by se dal například dát třeba Minecraft. Oboje má svoje... Vlastně ono se to může zdát jako terminologický drobný rozdíl, ale s čím to souvisí je motivace. A na to je dobré se jako podívat blíže, protože ta vnější motivace, která je spojena se sbíráním bodů, ostatně tamhle vidíte vpravo, to je ta motivace vnější, jo? Tam je nějaké skóre, sbírání bodů, úspěchu, uznání, soutěž, uznání druhých, má rychlý účinek, snáze je dosažitelná, ale je méně nákladná, ale rychleji se vypotřebuje. Oproti tomu ta vnitřní motivace, která je o seberealizaci, o smysluplnosti, autonomii, svobodné volbě, překonávání sebe sama, tak ta má naopak pomalejší nástup, ale trvá déle, méně manipulativní je, ale u někoho je méně účinná. Takže jsou odborníci, kteří říkají, že je potřeba hledat kombinaci, někteří tvrdí, že ve vzdělání funguje dobře jenom ta vnitřní. Každopádně je dobré, když na vás někdo typicky s firem tlačí, abyste do té gamifikace šli, tak se bavit, které z těchto prvků vlastně primárně využívá. Předposlední trend jsou dumy jako překonaný koncept s otazníkem. Digitální učební materiály. Všichni je znáte. Já jsem schválně vytáhl graf z portálu rvp.cz, kde například články, to je 10 let, levo je to rok 2010, vpravo je 2023, takže 13. A vidíte, že o odborné články, které tam publikujeme, je poměrně stabilní zájem. Vpravo samozřejmě v covidu vyskočil zájem u všechno nahoru, o všechno digitální, takže vidíte, že průměrně je tam nějakých 5000, 6000 přístupů denně a vlastně ten trend pokračuje. Oproti tomu u digitálních učebních materiálů, těch, které tedy jsme na tom portálu začali někdy v roce 2007 zveřejňovat, tak ten trend je klesající. Covid to teda zvedl, ale myslím, že ta stagnace, respektive klesající trend, bude pokračovat. Proč to tak je? Ty prezentace, to jsou třeba dva digitální učební materiály, které tam přibyly letos, nicméně dobře ukazují, jak vypadají. Jsou to typicky prezentace v nějakém PowerPointu nebo pracovní listy, takzvané PUMy, že to můžete jako papírové učební materiály používat. Jenže to je prostě oldschoolová představa učebních materiálů. Jo, ještě tohle dělal nejvyšší kontrolní úřad, který zjišťoval, které ty formáty učitelé nejvíc používají. Největší zájem je o videa, prezentace, pracovní listy. Takže učitelé to používají. Ale moderní vzdělávání to směřuje někam trochu jinam. Jsou to aplikace dostupné online, typicky z internetového prohlížeče, ať jste na jakémkoliv zařízení, tablet, chytrý telefon, stolní počítač. Jsou průběžně aktualizované, což je teda noční můra učitele, často v neděli připraví a v pondělí už je tam něco jiného. Často jsou pod komerční licencí, anebo takzvanou tou licencí freemium, kdy na začátku máte možnost to používat zdarma, ale pak si musíte dokupovat nějaké bonusy, teda bonusy prostě, abyste to mohli smysluplně používat, ale dá se s tím někdy hrát. No a především umožňují velkou interaktivitu žáků, ale i učitelů a třeba přitáhnout do té výuky nějaké odborníky. Typickými příklady je Socrative, Thinklink, Kahoot, Quizlet, Canva, Mentimeter a to, co se tam transformací do toho formátu pro tuhle televizi nevešlo, tak to je nástroj od... Protože ty všechny předchozí jsou vlastně takzvané prázdné nástroje. To jsou vlastně nástroje, do kterých si ten vzdělávací obsah ten učitel musí nahrát, nebo ti žáci. Ale to, co tam nevidíte, to je nástroj Kamin Go, neboli Khanova škola řízená umělou inteligencí. To je úplně typický příklad, jak bude vypadat, to si vyzkoušejte, zatím je to jenom v angličtině, jak bude vypadat vzdělávání za pár, a teď nemyslím, měsíců, let, desetiletí. To se nedá právě říct. Poslední trend jsou, já jsem to nazval jako rezidua pandemie. Pandemie změnila přístup ke spoustě věcí, které ve vzdělávání děláme. A tohle vlastně, snad kromě těch prvních dvou, jsou určité, řekl bych, nenasvícené nebo marginalizovaná témata, která jsme před pandemí tolik neznali.
riziko nerovností, které technologie mohou zvyšovat, duševní zdraví, well-being, rezilience, odolnost, heterogenní třída, snowflake generace citlivých dětí nebo woke kultura, čili děti, které se probudily pro to woke a vlastně nechtějí žít ty někdy pokrytecké životy pod vlivem té klimatické změny, která zásadně mění jejich životy a jejich dospívání. Čili já jsem se ptal chatbota, mimo jiné všechny ty obrázky, které tady jsou vygenerovány umělou inteligencí. Já jsem se ptal na tenhle trend, ten návrat k člověku, jo, návrat k podstatě učení, který rezonuje po covidu. Tak ChatGPT mi odpověděl, tento trend je reakcí na rychlou, rostoucí digitalizaci a automatizaci ve vzdělávání. Zaměřuje se na to, jak zajistit, aby vzdělávání zůstalo lidské, relevantní a soucitné. Podtrhuje důležitost lidských interakcí, empatie a kreativity. To mi přijde, když to říká umělá inteligence nám lidem jako docela dobrý. A poslední, proč jsem se mýlil? Já jsem se mýlil samozřejmě mnohokrát a to někdy dost zásadně. Často se mnou mýlí spousta lidí, ale někteří u toho zůstávají. První, technologie jsou nástrojem pro snižování nerovností, říkají technooptimisté, ale v praxi velmi často ty nerovnosti ještě podporují, protože je neumíme dobře uchopit, ty technologie. Technologie jsou nástrojem, který výuku inovuje, ale velmi často vidíme výuku, která používá technologie, ale je úplně tradiční, takže to samozřejmě tam rovnítko mezi tím není. No a já jsem v roce 2023 jsme s Národním 22 v Národním pedagogickým institutem a Pražským inovačním institutem dělali v Praze velkou konferenci Future Edu a hlavní motto, s kterým přišel Bob Kartous, na které jsme rozhodně museli kývnout, bylo metaverzum, a nás tu virtuální reality. Tak jsme udělali v březnu konferenci a přišla umělá generativní inteligence. Takže člověk se mýlí pořád a já bych vám přál, abyste se možná mýlili, ale byli schopni ty své omily ve vzdělávání reflektovat a hlavně tou cestou vnímat, že je důležitá to digitální vzdělávání a nenechat se s ní strhnout někam k těm omylům, které pak dopadají špatně na naše žáky. Děkuji.